už tak 14 dní měsíc už jedu jenom přes tohle a myslím si, že to funguje celkem fajn. V čem to vlastně teda spočívá? Spočívá to v tom, že zdravím lidi, tady Hladěz a já vás vítám u dalšího videa ze hry Raid Shadow Legends. A v dnešním videu si ukážeme pár rad, tipů a triků, respektive spíš asi jenom jeden, a to ten, že jak na tag team arénu, jak vydělávat co nejvíc. Dle mýho je to, jako mega jsem se na to těšil na 3v3, ale momentálně shledávám, že je to snad ta jedna z nejnudnějších věcí, co je momentálně ve hře, chtělo by to nějaký úpravy, je to prostě jenom o tom, kdo nafarmí co nejvíc zlatých cihliček. A v dnešním videu vám právě ukážu, jak dosáhnout nafarmených těch zlatých cihel co nejvíc za ten daný týden. Ještě než se k tomu dostaneme, tak si tady spolu můžeme vybrat rovnou, byl reset, takže si spolu rovnou můžeme vybrat takové odměny z arény i z té tag team arény. Mohl by padnout třeba Voidshard zase, nebo taky ne, ok, padl Ancient, koukneme na nějaký tady ty itemy. To by se teoreticky mohlo šiknout, defense chesta, ok. Helma, ok, zatím nechám, případně to prodám, flat devka nepotřebuju. Další helma, attack, flatovej crit rate a kuračka, To asi úplně ne, boty na HPčka, dejme tomu, šestkový je tam. Je tam docela dobrá speeda, i přestože nejsou speedový, tak si zatím nechám. Flat defense nepotřebuju a flat attack taky nepotřebuju. Tak plus ancient chart a plus 60 gemů, což je celkem nice. OK, přesuneme se teda rovnou do té tag team arény. Tady máme 740 cihliček. Jo, teď koncem postoupil do bronze 4 a můžeme se rovnou vrhnout na to, co je vlastně předmětem tohohle videa, a to je ta tag team arena a ty zlatý cihly. Ještě než se na to vrhneme, budu rád, když se vám bude video líbit, zanecháte like, případně odběr se zvonečkem, ať vám neunikne žádný další video, a budu rád taky, i když tohle video přesdílíte, ať se dostane k co nejvíce lidem, aby věděli, respektive ty lidi, kteří hrajou raid, aby byli schopní si toho nafarmit co nejvíc. Je to vlastně trik z klasické arény, kdy se to používalo už strašně dávno. Já jsem teda na to přišel až jako u té tag team arény nedávno. Je pravda, že jsem to nepoužíval, ale poslední dobou už tak 14 dní měsíc už jedu jenom přes tohle a myslím si, že to funguje celkem fajn. V čem to vlastně teda spočívá? Spočívá to v tom, že při resetu, který je vždycky v pondělí, tak si do defense, jo, já to teďkon tady, můžeme to vyházet, všechny ty týmy. Ok, nechtěl jsem rozkliknout Tyrella. Vyházíme všechny týmy a normálně si tam dáte prostě nějaký Bčka, jo, dáte si tam třeba takhle čup, semka dáte dalšího a semka dáte dalšího a takhle to uložíte, jo, všechny tři týmy jsou a teďkon to vlastně spočívá v tom, že na vás nepřátelé budou, respektive ostatní hráči budou útočit strašně moc často, vy se budete propadat rankem, ovšem nemusíte se bát. Následně, jakmile se propadnete třeba, já jsem teď na tisícovce, jakmile se propadnete třeba na 800 bodů v mém případě, tak vám to bude dávat ty samý protivníky, jako vy máte tu devku. Což znamená, že tady prostě bude třeba po jednom hrdinovi. Ty vy normálně budete farmit ty zlatý cihly. Ono je to teď výhodnější kvůli tomu, že v tom předposledním updateu, myslím, tohle to upravovali, jo? Že dávají víc cihel za výhry a dávají míň cihel zlatých za právě ten reset, kdy vlastně za ten týr. Jo, tady dávají míň cihliček a dávají víc za výhry, takže teď se to vyplatí mnohem víc, tahle taktika. Jo, takže do defense dáte takhle prostě nějaký
čempy, který jsou snadno porazitelný a chvíli čekáte, jo, s tím, že se budete propadat, jo, tady v defense, potom v tom battle logu, jo, tady potom budete mít sice samý prohry z obrany, ale to vůbec nevadí. Následně, když zbývají tak poslední dva dny do resetu, tak si nahodíte zpátky do defensu, do té obrany si nahodíte zpátky vaše týmy, který normálně používáte v té obraně. Který normálně používáte a budete to kosit prostě v té aréně s tím, že jste schopný se dostat na to žlutý, což na tu žlutou částku, respektive na ten žlutý ranking, což vám nechá ten rank, který momentálně máte, což je třeba v mém případě bronz 4. Nemusíte vypisovat dolů do komentářů, že to nefunguje na tomhle ranku, nebo to nefunguje na těch vyšších rancích, je to ověřený, funguje to na všech rancích. Jo, funguje to jak na bronzu, tak na silveru, tak na goldu, takže se nemusíte bát, že by třeba v silveru vám tady ta taktika nefungovala, dělá to teďkon úplně každý, protože, jak jsem říkal, zvýšili ten počet za výhru. Takže to by bylo takhle k tomu, pokud že byste měli ještě k tomu nějaký dotaz, nebo něco by vám nebylo jasný, tak napište určitě dolů do komentářů, já se pokusím vám na to odpovědět, pokud budu vědět, pokud budu znát odpověď. A za co vůbec ty cihly utrácet? No, já jelikož jsem jenom v bronzu, tak to utrácím primárně za energii určitě, protože energie není nikdy dost, využijete ji jak na dungeony, využijete ji na expení, všechno prostě. Energie je klíčem i k silveru, ke všemu, jako jo. Ancient Shard, to je takový jako... Občas ho koupím, občas ho nekoupím. Nevím. Tohleto, to je strašný, ty tři piva. Rare knížka pro začátečníky, dejme tomu. Já bych to úplně nekupoval. Rank 3 kuře taky ne. Silver 50 000. Vážně plárium. Kdyby tam bylo třeba za 500 cihel, dejme tomu 250 000. OK, asi jo, ale za 200 cihel 50 000 a. A Substat Charm, to taky můžete kupovat, a s tím, že je to vlastně do té forčky. Champion Fragmenty na Dragstara určitě doporučuju, kdo ještě nemá Dragstara. A následně v silveru teda za mě to jsou ty accessoriesky. Jo, to jsou šperky, čtyřkový a šestkový se speciálníma vlastnostma. Avatar, to mi přijde trošku zbytečný. Rank 4 kuře, když potřebujete nutně třeba do turnaje, potřebujete vylepšit nějaký čtyřkový čempiona pětkový, dejme tomu. Epická knížka 1 za 13 000 zlatých cihel mi přijde trošku přepal. Void Shard za 15 000, to mi taky nepřijde úplně jako nějak dobrý. A co se týče goldu, tak určitě zase ty šperky za 400 cihel, pětkovej a šestkovej šperk, to mi přijde celkem fajn, a asi ty rank charmy. Pětkový kuře za 20 000, sacred char, když jako někdo má fakt hodně těch zlatých cihel, tak dejme tomu ten sacred char nebo legendární knížku, ale zase mi to v rámci těch zlatých cihel, jak pomalu je člověk získává, tak mi to nepřijde nějak extra výhodný. Takže to by bylo ještě k těm odměnám teda. Já, jak jsem říkal, jsem jenom bronz, protože to nějak jako nehrotím tu tak tým arenu. Dle mýho nejnudnější věc momentálně ve hře. A co se týče ještě takhle Doom Tower, jak jsme si říkali, myslím, že to bylo v posledním nebo předposledním videu, že budou resetovat Doom Tower, že by tam měly být nějaký změny. A bohužel jsem teda neskladal žádný změny zatím. Zatím to prostě jede tak, jak to jelo předtím. A bossem je opět Frost Spider, takže nevím, jestli tam jsou nějaký změny. Můžete mi to určitě napsat do komentářů, ale zatím jsem žádný neskladal, takže asi tak. Jo, takže tady máme Bannerlordy, to si udělám teda za kamerou nebo do nějakého z dalších videí. Takže jo,
To by bylo teda takové k tomu vydělávání v 3v3, takový jako kratší, takový kratší tip. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že vám nějakým způsobem pomohlo, že to bude teď pro vás jednodušší, a pokud se vám líbilo, jak jsem říkal, budu rád za každý like, budu rád i pro nově příchozí, když tam zakliknete tlačítko odběru vedle zvoneček, nic vás to nestojí, mě to potěší a žene mě to kupředu, abych vám ty videa dělal častěji. Takže jo, to už bude teda všechno. Vidíme se u nějakého z dalších videí, nejspíš z raidu, však už to znáte. Takže zatím zdarec lidi a čus.